či schopnost vcítit se do druhého a brát v úvahu. 29. října proběhla v centru Fabrika Svitavy už 9. odborná konference sester. Pořadatelem byla jako vždy Svitavská nemocnice a letošní konference dostala název Úsměv sestry, aneb jak si poradit s pracovním přetížením a stresem. Program zahrnoval i dvě přednášky profesora Cyrila Hešla, psychiatra, pedagoga Univerzity Karlovy a zároveň ředitele Národního ústavu duševního zdraví. První přednáška se věnovala vrozenému a naučenému chování. Tématem druhé byl tzv. Syndrom vyhoření. Syndrom vyhoření je psychologický koncept, který se týká spíš pracovní adaptace a psychologie všedního dne, než že by to byla psychiatrická diagnóza, ale může vést k rozvinutí příznaků, které se dají pod různými psychiatrickými diagnózami, zejména depresivní poruchy a úzkostných poruch, klasifikovat. Jinak ten syndrom popsal Herbert Freudenberger, americký psycholog, před lety v 70. letech, tak, jak se dneska chápe, jako vyhoření personálu, zejména v pomáhajících profesích, jako jsou právě zdravotníci, lékaři, sestry, ale i učitelé, policisti a podobně. Tedy profesích, které přicházejí hodně do styku s velkým množstvím lidí, jež jsou do určité míry vlastně objektem jejich práce. A k tomu, aby se ten syndrom rozvinul, je třeba, aby bylo splněno několik stresujících podmínek, z nichž ta jedna je stupňující se pracovní zátěž, ta další je nedostatečný pocit, že jsem oceňován, odměňován, kdy se rozvírají nůžky mezi tím, co se po mně chce a co za to dostávám, pocit jakési zneuznanosti a nepříznivým faktorem samozřejmě je také stereotypie v té vykonané práci a nemožnost mít vliv na události, kdy se toho po mně sice hodně chce, ale mám malé pravomoci. A to může někdy u zranitelnějších jedinců, nebo je tam třeba také určité dispozice dané genetickou vlohou, rozvinout nejdřív pocit přezaměstnanosti, který pak vede až k takovému opravdu neorganizovanému chaotickému chování, podrážděnosti ve vztahu jak k těm pacientům a nebo žákům v případě učitelů, tak ale i ke kolegům, koketování s myšlenkou výpovědi, která zase není jednoduchá vzhledem k tomu, třeba, že nemůžu najít pak uplatnění jinde na trhu práce a posléze k jakémusi vyhasnutí, vyhoření a to je de facto označováno tím výrazem burnout, kdy se projeví důsledek těchto mechanismů jako jakási apatie, otupění, začne vám to být vlastně všechno jedno. A takový hlavní, jeden z hlavních dotazníků, kterým se ten syndrom zjišťuje, Maslachův dotazník vyhoření, mapuje rozvoj toho syndromu na takových třech dimenzích. Ta jedna je opravdu únava, ta druhá je nevýkonnost, ta práce je de facto nekvalitní a ta třetí je cynismus. Je to vlastně rozvíjející se obranný mechanismus u toho jedince, ale vede k cyničtění ve vztahu k předmětu své práce, kdy ta učitelka pak mluví o dětech jako o harantech a lékař o pacientech jako o kusech a podobně. A to už jsou důsledky toho syndromu vyhoření. No a ptal jste se, co se s tím dá dělat, tak těch rad je mnoho, každá ten úspěch zajišťuje jenom do určité míry, ale především tam patří pestrost v aktivitách, pohyb ještě v jiných oblastech nebo doménách, než je ta práce, to znamená hodit doma do hlavy úplně jinou disketu a věnovat se aktivitám, které jsou úplně odlišné od toho, co dělám v té práci, to znamená sportu, já nevím, filatelii, šachům, cokoliv, zpěvu, hudbě a tak. A dalším takovým mechanismem je snaha o udržení dobrého kolektivu na tom pracovišti, na čem se mohou všichni ohrožení aktivně podílet. Další prevencí je schopnost zanalyzovat si ty příčiny, najít u sebe to, co k tomu vede a postupně je řešit. Je to také nepochybně schopnost najít si volný čas a relaxaci a dostatečně dlouhou dovolenou pro to, abych kus toho života určený k obnově sil strávil opravdu úplně jinak než ten zbytek toho roku. Říká se, že dobrá dovolená je taková, po které se vám vaše vlastní ulice zdá podivně neznámá, když se vracíte.
No a pochopitelně sociální podpora v rodině, například, když se tam odehrávají jiné mechanismy než v té práci, když to tam nepřenášíte, tak ta je taky nesmírně důležitá. A ta sociální podpora, to nejsou jenom rodinní příslušníci, ale to jsou i kamarádi, kolegové z klubu, ve sportu a nakonec i v té hospodě.